Čágo people, zdraví vás Řezník Piškot. Dneska nebudeme vyrábět. Dneska si něco řekneme o Vysočině. Jestli si pamatujete, v nějakým videu, tak před půl rokem možná jsem dělal Vysočinu. Vysočinka se mi moc nepovedla, dělal jsem ji podle starých receptur, kde v té Vysočině bylo samozřejmě skvělý masíčko, ale byl tam jenom sůl a pepř. Když jsme ji potom chutnali, tak ta Vysočinka byla z masíčka, ale něco mi tam chybělo. Bylo to malinko suší. Nebyl jsem spokojený. A je to jenom pepř a sůl, já jsem strašně zvědavý na tu chuť. Já tam skoro žádnou chuť necítím. Já tam cítím malinko ten pepř, ale úplně minimální chuti jako. Tak Vysočina byl nejlepší československý salám, který se kdy u nás dělal. A byla to Vysočina 1967 Hodice. Tohle to je trošku jiná. A vyráběla se v Hodicích. A tenkrát za bývalýho režimu naši pohlaváři chtěli mít salám něco podobného, jako mají v Maďarsku u Heráka. Samozřejmě chtěli dobře jíst. Byly dané normy a tenkrát bylo u nás zakázané zpracovávat salám formou fermentace. To znamená tepelně opracovat každý výrobek. Naši vládní tenkrát československý se rozhodli, že udělají, vyrobí salám, který bude co nejblíž tomu uheráku. Jenže uherák se dělal bez tepelní úpravy a pak se samozřejmě vysušoval a vyzrával strašně dlouho v těch obrovských stodolách a v té jejich vlhkosti a prostě to je alchymie, do toho se pouštět nebudem. Ale prostě chtěli mít salám, aby byl co nejblíž uheráku. Takže tenkrát postavili tým, který dostal za úkol vymyslet ten náš v uvozovkách uherák. Ale jmenoval se Vysočina, protože se vyráběl v Hodicích na Vysočině. Tam k tomu byli přizpůsobený, dělali ho teda tepelně opracovaný, pak ho pěkně zakouřili v obrovských halách a pěkně ho tam vysušovali. Přímo v těchhletích Hodicích. Pak nastala situace, že Hodice odkoupila firma nebo společnost, já nebudu jmenovat, nechci do toho vůbec tahat žádnou politiku, a nevím, jak dlouho fungovali, ale potom před dvouma rokama firmu převedli. A já jsem chtěl strašně ochutnat tu pravou Vysočinu, co se dělala v Hodicích. Už jsem neměl tu šanci, ale přesně ten recept vyrábí firma Tauris a ta firma je z Rimavské Soboty. Já jsem nalenil a jel jsem na to Slovensko. Respektive jsem jel do Lohačovic, kde jsem byl s manželkou dva dny v lázních, tak jsme si tam pěkně užili. A já jsem obtelefonovával co nejblíž k hranicím. Měla by to prodávat na Slovensku firma Tesco, nebo obchodní řetězec Tesco. Ale když jsem volal, tak měli Nitran. Ale ne tenhle ten zlatý Nitran 77 od firmy Tauris. Ale měli jiný Nitran. Ale já scháněl ten zlatý. Těžko ho dostanete. Měli poslední šišku. oni mají své prodejny. A ta prodejna se jmenuje Mňasarstvo u Bíka. Tam jsem se dovolal a tam měli poslední štangly. Ale jenom proto, protože jim ve skladu bouchla žárovka, tak tam byla tma. A jednu tam vyhrabala. Takže tuhletu. Já jsem hned skočil do auta a s tím Lohačovic jsem měl 100 km pro tuhletu jednu šišku. Abych teďkon to mohl porovnat, teda Nitran 77, a nebo Vysočina 67.
Takže uvidíme teď, která je lepší. A měl by to být opravdu ten vrchol, náš nejlepší československý salám. A uvidíme, jestli ta kvalita tam je. A uvidíme, jak to chutná. I jak se bavíme o té kvalitě dnešních uzenin, tak opravdu je to stokrát lepší, než to bylo třeba před 10 lety. Opravdu už se zcentrovali, hlavně s tou solí. Tenkrát byly ty uzeniny strašně přesolené. A byly tam, to bylo úplně neštěstí, co si tam dovolili do toho dát. Takže dneska ty uzeniny dobrý, jakž takž, ale hlavně prosím vás, čtěte, co v těch uzeninách, nebo co v těch výrobkách je. Jak říkám, uzeniny se strašně zlepšily. Lepší se to, ale pořád to není ono. Ale jak jsem řekl, my máme ještě tu možnost si objednat u našich regionálních řezníků, u našeho řezníka. Pohlídat si to, povartovat, říct, hele, co tam dáváš, dobrý, a mu to můžeš říct oči do očí, hele, co blbneš, proč to tam dáváš, udělej nám tady pořádný výrobek. Takže já můžu třeba doporučit dobrý maso, naše maso, Franta Kšána, výborný výrobky. A hlavně to tam máte popsané. A víte, co si kupujete? Nebo jestřebické speciality. Taky koukněte, když si to objednáváte a víte, co si objednáte. A další, samozřejmě i ty menší, které třeba byly ve videu u mistra Málka. Takže dá se sehnat, musíte halt trošku popojec, protože nevím proč, a chtěl bych se potom zeptat těch malých výrobců, proč se nedostanou do těch našich velkých obchodních center. To je zajímavý, protože pořád tam vidím jenom ty stejné značky. Takže, jak říkám, musíme si pro ty dobroty zajet, musíme si to vychytat, aby jsme dlabali tak, jak to má být. Hele, a teď mám pro vás super zprávu. Vidíte, že to mám zabalený, já jsem to neochutnal, ale jak jsem vytelefonovával na Slovensko, tak tam byla velice příjemná paní přímo v té Rimavské Sobotě, kde se tenhle ten Nitran 77 zlatý Tauris vyrábí. Tam mi řekla, že už teď, když vyjde tohleto video, tak v Praze mají první krám u nás v Česku. A je to Praha Hybernská 1. A bude se to, nebo respektive jmenuje se to Bistro Ubíka. A to tam mají tyhle ty jejich výrobky. A já, když jsem byl na Slovensku, tak tam je zajímavý, že jsem tam trefil na jedny párečky. Ale tam bylo něco strašného. Tam bylo, představte si to, že tam bylo 30% masa. Byl tam nějaký separát. Ale bylo tam takováhle normálně stránka těch kravin. To jsem dlouho neviděl. To bylo hrozný. Ale zase naopak, tam hlavně od tyhle tý firmy Tauris máte na výběr. Levnější, ano, je tam méně masa, ale pak máte dražší a fakt tam deklarujou, že tam toho masa je minimálně těch 80-90%. Jo. Pořád nám tam někde falíruje těch 10%. Já když dělám výrobu, no tak to je samý maso a koření. A jde to. A i když to zaváku, tak prostě mi to v té lednici vydrží. Ale o tom nebudem se do toho vůbec pouštět. Ale my jsme tu proto, aby jsme ochutnali teda slovenskou vysočinu, která se jmenuje teda Nitran 77 od firmy Tauris. A vysočinu v uvozovkách hodickou, i když se v hodicích nedělá, dělá se v Krahulčí. Jdu na to. Jdeme do ní. Je malinko měkčí.
ani takhle to moc nevoní. Ale struktura je úplně nádherná. Koukni. To je nádherný, člověče. Ta mozaika. To je luxusní. To je luxusní, ta mozaika. Jdeme tady do toho nitranu. No to teď je to vlastně jedno, ne? Z jaký strany to načnu? Tak to je to samý. Hele, tak luxusní. Nádherný. Nádherný. A ta vůně. Tak. Jdeme do toho nitranu. Takhle si ukrojím kolečko. Jak já vždycky říkám, toho musím mít trošku víc v té puse. Tak, tady máme nitran. Tady máme krahulčí. Ten se zdá být malinko, je tam masnější. No a takhle, hele, když jsem zakrojil, jak mi vyjede ten špek. Třeba bude šťavnatější. Tak. Tak. A teď jdem do toho. Který mám prubnout? Takže nitran. Tak to krásně vonilo. Tak když do toho kousneš, chvíli nic, a teď to přichází. Výborný. Všechno akorát krásně zpívá. Tak. Hodice. Takže, abychom udělali nějaký závěr. Ty salámy jsou oba dva vynikající. Já nedovedu určit vítěze. Protože každý má něco do sebe. Tohle je tak úžasná vůně. Tady nic necítím, ale je výborný. Oba dva vynikající. Ty hodice, vidíme sami, když vám to takhle ukážu, tady jsou hodice, tohle, takže to je malinko tučnější. Jo, hele, vidíš, když to takhle zmáčknu, koukni, tak je malinko tučnější, ale chuťově jsou vyrovnaný. Můžu doporučit. Jako si myslím, jako v té kvalitě chuti není žádný rozdíl. Chutná to malinko jinak. Je vidět, že ty salámy jsou opravdu vychytaný. Takže zkuste to. A vůbec se teda nebojte tuhle tu vysočinu, tuhle ty hodice, i když se to teda nedělá podle toho tradičního postupu, tak je výborná. Je teda o hodně lepší, než jsem udělal já. Ale já jsem si sehnal na tom Slovensku recept na tuhletu, na tenhle ten nitran 77 a zkusím ho. Je tam samozřejmě něco víc ještě než ten pepř. Takže závěrem, bomba, doporučuju, výborný. Dneska se s váma teda rozloučím. U příštího videa se na vás těším. No a čau, zdraví vás řezník Piškol. Čáko, pipa!